moje závodní sáčky. Já vám ukážu, jak budeme postupovat. Jo, vy se sedněte, když tak na ten koberec, ať zbytečně nestojíte, já to všechno vysvětlím. Tak, Anetko, prosím tě, můžeš se jít, podržíš ten mikrofon, já tady mám kamarádku Anetku, jo. Ona mě pomáhá, jo. Tak, no pojďte to, podržíš mě mikrofon, jo. Já teď ukážu, aby všichni viděli, jo, o co vlastně půjde. Tak, Anetko, takhle, jo, děkuju, drž ho nahoře. Tak, bezva. Tohle, to je závodní sáček, jo. Závodník začíná tak, že stojí a má připravený sáček. Potom druhá fáze závodu je, že si sáček připraví samozřejmě, jo? Asi takhle. Potom udělá meček a otvor tuhle, protože budeme foukat vzduch, že? Foukne vzduch a foukne. Zvedne ruku, aby bylo vidět, že sáček opravdu je děravý. Sáček děkuje. Tak. Samozřejmě ten, kdo vyhraje, jo, tak kromě toho, že ode mě vyhraje něco, tak vyhrává současně sostné právo si svůj sáček vyhodit do koše. Tak, takže, Anetko, děkuju, takže prosím, ale nic nedělejte, bude to najednou, jde o to, kdo bude první, jo, tak nic nedělejte, jenom ten sáček držte ho tak, jak je. Pánové, slečno, držte takhle ten sáček, jo, takhle podél stehna. Pane, já bych poprosil, kdyby tady odpůli, jak jste, mějte na vás hodně, já bych vás hodně přihlašit. No jo, mluví, pojď tam i možná, třeba jedna na vás. To odstartuje, takže prosím, jestli tady mám všechno, jo. Stavím nic, vůbec nemám pro Mercy, jak to myslím, ale tak ne, já jsem americká, třeba můžu.